Existují dobré vánoční filmy a špatné vánoční filmy. No a pak je tady tohle. Karate Christmas Miracle. Lidi, musím vám říct, že v moment, co jsem přišel na to, že nějaký takovejhle film existuje, mi bylo jasný, že vám to musím ukázat. A nevím přesně, jakým způsobem se mi to povedlo, ale v porovnání s tímhletím filmem Billy Owens vypadá reálně jako banger. Ten film je tak zatraceně špatný, že během koukání na něj jsem měl chuť se dobrovolně přihlásit do nějaký vězeňské školy, aby na mě mohli zkoušet waterboarding. Raději bych celý měsíc chodil v botech, ve kterých mám kostky lega, než se znova koukal na tenhle ten film. Ovšem bohužel to pro vás budu muset udělat. Už jenom ten název. Karate Christmas Miracle. Takže buckle up, lidi, pořádně se připoutejte, protože tohle bude cesta pekla. Dovolte mi představit naše hlavní postavy. Jesse, hlavní protagonista. A Jesse nejvíc ze všeho miluje jednu konkrétní věc. Karate. Kéž bych si dělal srandu, ale reálně to karate je fakt jediný jeho charakter trait tady v tomto filmu. Pak tady máme mamku Jesseho, Abby, která upřímně vypadá spíš jako jeho ségra, ale whatever. No a do třetice je tady tahleta šílená učitelka, která mám pocit, že je schizofrenička a těžká alkoholička a že je úplně mimo, jo, takže tohleto jsou naše hlavní tři postavy a s nima vlastně strávíme, dá se říct, 98,999% filmu. Film začíná tak, jak by každý správný vánoční film měl začít. Vánoční hudba? Yes, to tady máme, check. Random záběry na vánoční výzdobu, stromečky a tak dál. Yes, taky check. Opening titulky skončí a máme tady nejvíc amatérský, prokletej, divnej droneshot na barák našich hlavních hrdinů. To skoro působí, jako kdyby na té place byl syn režiséra nebo někdo, který zrovna dostal na narozeniny dron a ten režisér mu řekl, že a tak máš drona, tak zalítej, ne? Zalítej nám do filmu, udělej nám záběr. To je můj syn, vidíte? To je můj syn, on lítá s dronem. Máma přináší mísu zeleninového salátu, pokládá ji na stůl a volá Jesseho. Jesse! Nereaguje. Jesse! Nereaguje. Jesse! A jde za ním. Už tady zase do toho musím skočit, protože nechápu, jak je možný, že celý ten film tak divně vypadá jako porno. A celková kamera, teď se nebavím jako o kvalitě videa, jo, ale jako o kamera movementu a pohybech kamery a záběrech, to je něco otřesného. Já vám tady hodím rychle asi jeden z mých oblíbených záběrů jako z celého filmu. Jo, to je prostě definice toho, jak je ta kamera v prde. No a jdeme dál. Mamka vběhne Jessemu do pokoje a s překvapeným obličejem kouká na Jesseho, který právě vyjmenovává evropské státy. Germany, England, Italy. Spain. Jesse pak skončí a řekne: dobře, a teď ti vyjmenuji všechny prezidenty USA, jak šli podle času. A začne jmenovat prostě všechny prezidenty. Kamera se potom otočí na Jesseho a my vidíme, že on má karate kostým a tyhle ty věci říká fotce jeho otce. Což jako, upřímně, tohle je nejvíc stock footage fotka, jakou jsem kdy viděl. Vůbec jako nechápu, kdo by si něco takového zarámoval. A celkově, celý ten barák a celý jakože nastavení nábytku, tam to prostě nepůsobí jako skutečný dům, to působí jako divnej, levnej set design sport. No dobrý, to je teprve začátek, guys. Mamka tedy dojde za Jessem a ptá se ho. Hej Jesse, co to tady děláš? Dělám na svém vánočním seznamu. Minulý rok mi táta udělal tenhle ten vánoční seznam a říkal, že když splním každou jednu věc, tak si můžu psát, co jen budu chtít. No a tenhle ten rok si přeju, aby se vrátil zpátky. Já vím, že to je pro tebe těžké a že sám nemůžeš moc přijmout, že už se táta nevrátí. Já to naprosto chápu, ale Jesse, musíš to akceptovat. Musíš přijmout, že je táta pryč. Ne, mami, ty to nechápeš, ty furt říkáš, že táta je mrtvý, ale táta není mrtvý. Já vím, že on je tady s námi, já ho cítím, že je tady s námi. Když splním všechny ty věci z toho seznamu, tak se táta vrátí. Kéž bys měl pravdu, Jesse, kéž bys měl pravdu. Pak z ničeho nic Jesse od sebe odstrčí a říká mu, že dobře, Jesse, je čas jít dolů, jídlo bude studené. A Jesse, jakožto nejvíc based týpek, jí odpoví, že ale mami, tvoje jídlo je všechno studené. Táta vařil líp. A najednou střih a jsou v tělocvičně, jo, nebo v gymu, prostě v karate místnosti, kde se cvičí karate. Nebudu řešit, že Jimmy totálně zroustil mámu, nebo že máma říkala, že jídlo bude studené a vlastně jediný, co jsme viděli z toho jídla, je studený salát. A nebo to, že prostě šli se najíst a najednou byl střih a jsou na karate. Jsme úplně na začátku a už teď nic nedává smysl, vůbec nic. No každopádně Jesse tam jako buší nějakýho jako kluka a mezi tím jeho máma řeší nějaký jako marketingový věci, protože dělá v marketingu. Ale popravdě to, co mámka řeší v tom telefonu, nebudu řešit, jo, vůbec nebudu rozebírat celou tu marketingovou příběhovou linku tý mámy, protože v tomhletom filmu je tolik naprosto zbytečných příběhových odboček a ta marketingová odbočka je jedna z nich. Ona většinou jenom co dělá, je, že volá s někým na telefonu a říká jo, jablečné pyré, to je nová želatina. To tam jako říká reálně třeba pětkrát.
To je její hlavní slogan její kampaně, na který pracuje, že jablečný pyré je nová želatina a to tam prostě padne třeba pětkrát. To jsme na začátku. Vidíte mě, jak jsem tltlej? To jsme teprve na začátku, guys. To jako, ježiš, to ani nevíte, co přijde. No nic, Jessie docvičí, přijde takhle za mamkou a říká jí: mami, když do Vánoc získám černý pásek v karate, táta se vrátí. A mamka je na to, že do Vánoc černý pásek v karate, teď Vánoce jsou za 5 dní, to nemůžeš stihnout. Já vím, že to zvládnu. Cože? Co? Odkud Jessie přišel na to, že když získá černý pásek v karate, takže se vrátí jeho táta, který je evidentně mrtvej? Pak najednou střih. Lidi, nejdivnější střih jako v dějinách ever. Protože najednou jsme se z téhleté tělocvičny přesunuli do nějakého nejvíc shady divného prostředí, kde vidíme nějakého týpka, který mluví nějaký edgy věci o strachu a smrti a jak se ho teďka všichni budou bát a jak konečně ukáže to, co prostě je v něm a tak dál a tak dál. Celou tu dobu, co ten týpek mele ty stračky, tak ho poslouchá nějaká ženská, o kterými vůbec nic nevíme, jo, objevila se v tom filmu úplně poprvý. Celá ta scéna, tady tahleta, působí, jak kdyby byla úplně z jiného filmu, jo. Když jsem na to koukal poprvý, tak jsem to reálně musel pauznout a podívat se na to, jestli to náhodou jako nebyl nějaký jiný film nastřižený na to. Ale nebyl. Tady tohleto byla podle všeho velmi důležitá část děje. Protože najednou, co ten týpek domluví, jo, jeho šílený edgy villain monolog, tak najednou z ničeho nic, jo, na obrazovce začnou lítat nový články o mass shootingu v divadle. Nějaký týpek podle těch novin v kostýmu klauna vystřílel celý divadlo. A tohleto je nějakým způsobem část příběhu tohle vánočního filmu, kde je hlavním příběhem karate. Jo, takže chápete, jaký tenhle ten film je. Tenhle moment jako, když jsem se na to koukal, tak se říkám, zlatý Billy Owens. Najednou střih a ukáže se, že celá tahle ta scénka, jo, o vraždění a blablabla, byla Jessieho noční můra. Mom? Já nevím proč, ale proč všechny tyhle ty scuffed špatný filmy mají vždycky scény, že se někomu zdají strašný sny. To je prostě pokaždý, v každém špatném filmu hlavní hrdina má nějakou noční můru, která víceméně odhalí celý ten příběh. To je nějaký pravidlo vesmíru, že prostě každý ty film musí mít tenhle ten aspekt. Mamka potom přiběhne do pokoje Jessieho a je, že co se děje, Jessie, co se děje? Měl jsem šílený sen, byl tam muž, který mluvil o vraždění a byl tam nějaký clown s pistolí a vůbec nevím, co to znamenalo. Já taky nevím, co to znamenalo, Jessie, já to taky nevím. A mamka, jakožto správná podpora, tak ta mamka se zeptá Jessieho, že proč se ti zdá o takových věcech? Jak jako proč se mu zdá o takových věcech? Sakra, ty mu máš říct, že to nic, byl to jenom sen, nic si z toho nedělej. A ne, že mu řekneš, proč se ti zdá o takových věcech, hej, o takových věcech by se ti nemělo zdát, Jessie, to je velmi divné. What the fuck? Co jako ten Jessie má odpovědět na takovou otázku, to má jako říct, že jo, kámo, ty vole, schválně se mi to asi zdálo do schválně asi se mi zdá o vraždících klaunech a schválně mám potom z toho noční můry, ty vole, ty seš taky matka na h***no, kež by tady byl můj táta, ty vole, to by mě chápal. No a každopádně Jessie pokračuje, že bylo tam divadlo, bylo toto divadlo, ve kterém táta zmizel. Jessie, ale jak je to možné? Ty jsi o tom nikdy nevěděl, ty jsi v tom divadle nebyl. Bylo to tak skutečné, že jsem měl pocit, že tam jsem. Mamka prostě kouká takhle na Jessieho, celá vystrašená, říká si, jak je možný, že to Jessie ví. A najednou, když na něj kouká s tím vystrašeným obličejem, tak ze sekundy na sekundu takhle přepne a je, že to byl jen sen, Jessie, běž spát a odejde pryč. Jessie usne a mamka potom zajde do pracovny táty, asi nevím, co je tohle za místnost. Asi to je pracovna táty, já nevím. No a v tomhle tom stole najde výstřižky z novin, jo, o tom divadle a o tom mass shootingu a blablabla. Jo, a tam v této scéně jde vidět, že si ta mamka tak jako uvědomila, aha, že si má ty noční můry, protože čte prostě tyhle ty věci a dál to neřešila. Střih! Další prokletý amatérský drone shot záběr na školu. Pak střih a jsme ve třídě téhleté školy. Tam naše učitelka žákům rozdává papíry, jo, řekne jim, představujte si Vánoce. Pak tam 5 minut kecá nějaký o tom, že ty studenti jsou její jako sobíci a teď jak si představují, že jsou v baru, jo, se Santou a že Santa hrozně chlastá a že najednou Santu chce někdo zbít, ale on, že ho zbije první a že co to má znamenat z hlediska práva. Protože tahle ta škola je jakože právní škola. Tak ona jim dala takový vánoční příklad z trestního práva a žáci měli odpovědět, jo, co si jako myslej. Jo, nějaká část žáků se hlásila, protože si mysleli, že to je jedna věc, druhá část žáků si myslela, že to je jako druhá věc a najednou do té třídy z ničeho nic běhne Jessie a řekne správnou odpověď na tu právnickou otázku. Právně, Jessie, ano, je to tak, jako jediný si tady z celé třídy odpověděl správně. Kurva, cože?
Právnická škola, vejška asi. A reálně, jako jediný správně odpoví desetiletý kluk. Já v moment, co bych byl na právnické škole, seděl bych tam a najednou by mě přestřelil desetiletý kluk, jo, v kostýmu, prostě v karate kimonu, nebo jak se tomu říká, tak odejdu, dičnu to celý. Dobrý, uklidním se, tak synchronizuju, tak čakry, dobrý. Můžu prosit další otřesný přechod? Najednou střih a učitelka sedí s mamkou Jesseho, kde je Jesse, nemám tušení, on se prostě vytratil během toho střihu. A mamka té učitelce říká: před několika lety jsem zašla za vědmou, která mi říkala, že si najdu úžasného muže, kterýho si potom i vezmu a budu s ním mít dítě. Ovšem taky potom mi řekla, že se můj manžel vydá na cestu, která se mi nebude líbit. A učitelka, že no a co já s tím? To vy jste byla ta vědma. A učitelka zase: nikdo v tomhle městě neví o mé věštecké minulosti. Jop. Ta učitelka, co učí práva na střední nebo vysoké škole, nebo co to je za školu, já nevím, byla v minulosti vědma. Věštila, viděla budoucnost. Dokonce podle té učitelky pořád ty věštecké schopnosti má. Akorát je už nechce pomoc používat, protože v minulosti pomáhala řešit vraždy policii a já viděla už tolik jako mrtvejch těl, že to jako psychicky nezvládla a tak se na to celý vykašlala, na celý věštění a vidění budoucnosti a vydala se studovat práva. A teď učí práva. Ten film je podle mě něco, co se zdá lidem, když jsou v komatu. Každopádně mamka, jo, je prostě zoufalá na tu učitelku a říká, že potřebuje od ní pomoc, jo, že potřebuje pomoc té učitelky, potřebuje pomoc té vědmy, že potřebuje zjistit, jestli její manžel Bob je stále naživu nebo je mrtvej. Učitelka je na ní, že ne, já už to dělat nebudu, já to nedělám, prostě mi z toho špatně, psychicky jsem z toho vajzlu, nechtějte to po mně. Mamka jí ale neposlouchá, takhle jí na ten stůl prostě dá novinový články o tom jako střílení v tom divadle. Učitelka to takhle vezme, jo, čte to, říká: pane bože, to je mi tak strašně moc líto, ale stejně vám nemůžu pomoct, promiňte, je to moje prokletí, já to nemůžu dělat. Pro mamku ale ne znamená ano, a tak prostě pořád pokračuje a dává nátlak na tu učitelku, až prostě vytáhne tady tenhle ten barevný duhovej Counter-Strike nožík, položí to prostě takhle na ten stůl a říká: tohle patřilo mému manželovi, našli to v uličce za divadlem jako tu poslední věc, co z něj zbyla. Učitelka prostě vezme ten Counter-Strike nůž, jo, takhle se na to začne koukat a najednou dostane vizi. Jo, a když má tu vizi, tak najednou jako začne říkat: váš manžel ho použil k sebeobraně, chtěl toho vraha zastavit. Karate! Reálně tam tak jako prostě najednou zakřičí, že karate! A ta mamka je, že co? A učitelka je, že no, karate. A mamka je, že a jo, vidíte? Můj syn si myslí, že když do Vánoc získá černý pás v karate, takže se manžel vrátí. A ta učitelka jí na to odpoví, že no, to je dost možná pravděpodobný, že se to může stát. Co? Mamka pak mluví na tu věštkyni, že vy si myslíte, že se to stane? A věštkyně na ní: no, já si nemyslím, že se to stane, já říkám, že se to může stát. Co? Odkud ten Jesse vzal? Odkud Jesse vzal, že potřebuje černý pásek v karate, aby se jeho táta vrátil? A proč mu to ti lidi věřej? Co se děje? Střih. Jesse má další noční můru. Zdá se mu zase o tomhletom edgy divným týpkovi. Jo, on tam zase 3-4-5 minut mluví o jako smrti a jeho plánech a bla. Je to prostě takový manifesto, jo, mass shooting týpka. A jedna věc, která mi jako celou tu dobu vrtala hlavou, tak všechny ty jako vize a věštění jsou rozdělený TV static noisem. Jakože přechod mezi realitou a tím věštěním je rozdělený tímhle efektem. Tohle je rozdělený, jakože se jim něco zdá. Šumění telky! Dále, ta nejvíc absurdní věc, že v tom snu, v té noční můře Jesseho, se najednou ukáže Jesseho táta, který v tom divadle, kde se střílelo, měl nějakou přednášku o zbraních v Americe? Že jakože, že prostě dělal přednášku, že zbraně jsou v pohodě, anebo nejsou v pohodě, já nevím. Nevím, na jaký straně jako byl, jestli byl pro guns nebo ne, ale prostě měl tam nějakou přednášku o zbraních. Má to nějaký smysl? Má to nějaký důvod v tom filmu? Ne! Nemá to absolutně žádný smysl. Absolutně žádný důvod. Ten táta prostě byl v tom divadle, aby měl přednášku o zbraních. Jesse každopádně zase křičí ze spaní jak idiot. Dad! Mamka tam přiběhne, probudí ho a Jesse je hned, že... Mami, viděl jsem tátu a teď už jsem si 100% jistý, potřebuju do Vánoc získat ten černý pás a táta se vrátí. Jesse, já nechci, aby si očekával něco, co se nemůže stát. Táta se nevrátí, když získáš černý pás v karate. Prosím, nemysli si to, abys potom nebyl zraněný a ublížený. Musíš prostě akceptovat to, že táta tady není a že s náma tyhle Vánoce tady nebude.
A Jesse. Mami, ne, já ten pásek už brzo budu mít, já to dokážu a táta se vrátí. Mamka mu řekne, hej, než už to hodí spát dobrou a odchází pryč. Střih, mamka sedí u stolu, jo, telefonuje, vedle ní je nějaká ženská a ona před tou ženskou 5 minut telefonuje, říká nějaký další marketingový sračky, zase tam padne ta věta, že jablečný prostě pyré je nová želatina. A potom ten telefon položí a pokračuje v konverzaci s tou ženskou, jako kdyby vůbec netelefonovala. Potom najednou s tou ženskou začne vyprávět prostě minulost tý ženský, jako by nás to mělo zajímat, kdo je ta random borka, která se tam teď objevila, jo, říkají prostě, že tyjo, to je, já tomu nemůžu uvěřit, že už jsi takhle velká. Přitom ta borka vypadá, že je stejně stará jako ta mamka, a ta ženská potom na ní. Jo, každopádně děkuju vám moc krát za tuhle pomoc, já strašně moc potřebuju peníze a hlídat Jesseho bude radost. A potom tam další 3 minuty popisujou to, co se dělo v posledních půl hodině tohletoho filmu. Ukončete mě! Střih! Jesse je zase na karate a buší tam dalšího týpka. Střih! Mamka sedí v práci a řeší tam další marketingový bullshity. Znova padne ta věta, že jablečný pyré je nová želatina. Apple sauce is amazing these days. It's the new jello. A zazvoní další telefon, ovšem pozor, tentokrát jí volá její zesnulý manžel Bob. Mamka takhle zvedne ten telefon, jo, celá vystrašená, vyklepaná, to takhle dá k uchu a říká: Bobe, ty žiješ, kde jsi? Kdo to je? Kdo mi volá? Střih, najednou jsme zase u učitelky, která dalších 5 minut vypráví nějaký úplně zbytečný bullshit. Jo? Je ve svý právnický třídě, je ve svý právnický škole a vypráví nějaký úplný a vypráví to jednomu studentovi, jedný studentce, tohle to všechno říká. Ona 5 minut někomu něco vysvětluje, aby potom kamera odhalila, že tam je jeden člověk. A během té prostě přednášky, co to takhle jako říká, ty šílený věci o právech a věcech, já nevím, tak se takhle podívá dolů a vidí tam ten counter-strikeovej nůž od toho Boba. Najednou, jak se tak kouká na ten nůž, tak dostane další vizi. Potom z té vize jako vyletí pryč a řekne tomu jednomu, ty jedný studentce řekne: hodina skončila, užijte si Vánoce. A střih! Najednou jsme zase u mamky. Mamka vchází do nějaký restaurace a tady to reálně střihnu celý, protože jediný, co se v té restauraci stane, je, že mamka tam objeví nějakého bývalého kámoše jejího manžela, jo, Boba, který našel jeho telefon. To je všechno, co se tam stane. On řekne: jo, Boba jsem už neviděl, ty vole, několik let, našel jsem jeho telefon někde hozený v koši. A prostě to je jediný to, co se tam stane, ale ten film z nějakého důvodu tuhle tu scénu natáhne asi na 15 minut. Na 15 minut tam jsou prostě stupidní dialogy, kdy mamka se baví tam s tím týpkem, co dělá za barem, a ten jí prostě pořád fakuje a je to ta největší ztráta karate. A ta jeho chůva se ho zeptá, že a co vlastně znamenají ty pásky v karate? A najednou přijde zase 5minutová montáž, kdy Jesse v úplně nejvíc jako random b-rolech vypráví o tom, co vlastně znamenají ty jednotlivý pásky, co ty daný barvy znamenají v karate. Tady to musím zastavit a musím říct, že tady tahle ta sekvence, kdy Jesse vysvětluje, co jaký pás znamená, je ta nejlepší z celého filmu, protože jsem se reálně něco jako dozvěděl zajímavého a přišlo mi to jako fakt jako cool. Najednou střih! A to Jesseho vyprávění o pásech dokončuje učitelka, akorát tentokrát karate tělocvičně. Učitelka prostě dalších 5 minut vypráví, co jednotlivý pásy znamenají, jo, říká to tý mámě a ta máma potom nakonec řekne, že no a co přesně to má znamenat a proč jsme jako tady? No, učitelka se podívá na mámu a vytáhne nůž a říká jí: konečně mi to došlo, víte, měla jsem hodinu a přišla na mě ta vize, protože ty vize chodí vždycky v tu nejméně vhodnou chvíli. Každopádně přišla mi vize. Tenhle ten nůž nepatřil Bobimu. Ne. Bobby totiž měl tady kroužek a učil ženy, jak se bránit. A používal tenhle ten nůž právě k výcvikům, aby jim to ukázal, jak se bránit proti noži. Takže Bob se nebránil tímhletím nožem, Bob si ho jenom nechtěně přibral tady z hodin sebeobrany a ani nevěděl, že ho má u sebe. To mi chcete říct, že Bob, manžel týhletý ženský, dělal ještě instruktora sebeobrany žen. A ta jeho manželka o tom neměla ani páru. Wow. No, každopádně šílená učitelka pokračuje a říká, že Bob se nebránil tímhletím nožíkem. Ne. Bob se bránil svýma vlastníma rukama. Proč mi to říkáte takové věci, když to je úplná blbost, nesmyslná? Černý pás! Cože? Bob, váš manžel, měl černý pás v karate. Jděte už do ale s černým pásem v karate. Jak je možný, že Bob měl černý pás v karate a jeho manželka o tom nevěděla? Jak je to
A možný. Najednou střih, další záběry z kina, tentokrát je tam nějaký týpek v klauní masce, jo, říká reálně 5 minut který zase s tím filmem nemá nic společného. Pak si ten týpek sundá tu masku klauna, kouká tam na tu holku, která tam sedí v tom publiku a řekne jí Happy birthday, my daughter. Jo, že tohleto celý divadlo je teď tvoje, zasloužila si ho. Já už na to koukám a říkám, tohle je absolutní bullshit, teď tady nic nedává smysl. Proč ten týpek dal svý dceři divadlo? Jakou to divadlo má roli v tomhletom celém filmu? Kdo je ten týpek? Kdo je ta dcera? Proč jsou důležitý v příběhu? Já nevím. Najednou, z čista jasna, se objeví další scéna, jo, kde jsou naprosto random lidi, kteří na tom nejhorším green screenu říkají vzkaz pro Jesseho mamku. Tell your mother. Then you must remain silent until Christmas Day. That's the day you earn your black belt. Jesse se probere z noční můry a říká, stejně tak jako Aurora, Aurora to je ta holka tady na té sedačce, jo? Stejně jako Aurora si zasloužila od svého táty divadlo, tak já si musím zasloužit černý pás v karate a pak se táta vrátí. A v moment, co to dořekne, tak začne v posteli dělat sklapovačky. Getting dad back. Střih, mamka té pošahané učitelce začne vysvětlovat, co se stalo, jo, zase začne rekapitulovat to, co jsme viděli reálně před sekundou. Jo, takže po dalších 15 minutách, co mamka s učitelkou se baví na baru prostě o úplně zbytečných věcech, které pro něj nejsou nijak důležitý, přichází další střih a Jesse má další noční můru. Zase tam je ten strašidelný týpek s jeho vraždícím manifestem. Jesse se probere, dá tý holce prostě, co ho hlídala ty papíry, ona si to vezme, řekne, ježiš, takové věci bys neměl číst, potom se divíš, že toto, potom se divíš, že máš takové sny. Potom ta chůva odchází, v ten moment tam přichází i Jesseho máma, jo, přichází z baru, takže hraje, že je opilá, ale jako zahraný to je úplně hrozně. Oh, jak? Pak 10 minut tam ta opilá ženská řeší, proč ten manžel šel do toho kina, tyjo, že šel prej na strašidelný horor nebo něco, i když Jesse předtím říkal, že prej v tom divadle měl tu přednášku o zbraních, jo, takže ty dialogy na sebe nenavazujou. Jo, jeden dialog ruší ten druhý dialog, nedává to absolutně, absolutně žádný smysl. Potom po 10 minutách, co tam ta manželka, jo, namol jako něco malé, se rozbrečí, začne říkat, ježiš, Bob mi tak moc chybí, tak bych chtěla, aby se brát. Najednou zase střih, Jesse volá tomu týpkovi, který byl předtím v té jeho noční můře, jo, tomu druhýmu v té masce klauna, který dal to divadlo té svý dceři, tak on mu volá, ale ten týpek je mrtvej, takže mu asi volá do nějakého záhrobí, volá mu do nebe, Jesse mu prostě volá do nebe, Jesse volá do nebe týpkovi, yes, slyšíte správně, Jesse, 10letý kluk, volá do nebe týpkovi, ten týpek to zvedne, jo, říká, měl by ses už na svého otce vykašlat, a Jesse mu na to říká, ne, já se na něj nevykašlu, nikdy se na něj nevykašlu, já získám černý pásek v karate a táta se vrátí, potom přichází jako úplně nejvíc nesmyslná jako scéna z celého filmu, protože ten týpek v tom nebi, jo, říká Jesse mu, pamatuješ, jak jsem tě cvičil, pamatuješ, jaký vědomosti jsem tě naučil? A Jesse je, že... Pane, ale vy jste mě nikdy necvičil, my jsme se nikdy neviděli. Tady normálně, když jsem na to koukal, tak jsem měl chuť vzít si vařící vodu, takhle si ji vlít do očí a ještě posypat solí, protože... To už bylo i na mě moc. Já mám rád jakože špatný věci, já mám rád jako z toho prdel, ale tohle bylo reálně mučení. Ten týpek, jo, ten bývalý majitel toho kina, asi taky umí karate z nějakého důvodu, jo, taky umí karate a najednou z posmrtného života z nebe učí Jesseho disciplínu, jo, učí ho nějaký jeho krédo a čeho by se měl držet. Potom najednou střih a ukáže se, že to byl sen. Jesse mu se to zdálo. Ovšem telefon měl pořád u postele, takže kdo ví, jaký to bylo. Střih, mamka je v práci, řeší tam se svým šéfem nějaký další marketingový bullshity. All applesauce, right? I told you it's the new jello. Lidi, tuhle tu celou pasáž totálně přeskočím, protože to je 15 minut úplně o ničem. 15 minut se tam řeší nějaká marketingová schůze, nějakého marketingového produktu. Skipuju. Potom do té práce přiběhne ta šílená učitelka, vezme tu manželku pryč, jo, ukáže jí altánek, který podle všeho postavil její manžel a ona o tom nevěděla. Altánek, obří altánek s věnováním prostě Bobovi, je postavený uprostřed města. Bob postavil altánek a ta manželka o něm nevěděla
nic. Ta manželka nevěděla o tom altánku, ta manželka nevěděla o tom, že Bob má ty vole hodiny sebeobrany, ta manželka věděla úplnou píč. Střih! Jesse má nejlepší akční pasáž v dějinách filmu. Střih, mamka barví ptačí budku těma nejvíc prokletýma barvama, protože kdysi to dělal vždycky Jesse s jeho tátou, akorát Jesse teďka bohužel nemluví, jo, protože prostě mu to řekli hlasy v hlavě, když spal, tak on teďka jako nemluví a zaměřuje se jenom na černý pásek v karate, takže nemá vůbec čas jako barvit budku, protože 24/7 grindí karate. Potom střih, mamka věší na vánoční stromek Jesseho pásy z karate, protože to je prostě jejich ozdoba vánočního stromečku teďka, karate pásy. A Jesse Pantonimou ukáže, že mu prostě chybí jenom jeden nebo dva další pásy a že už to jako bude mít. Střih, mamka je v práci a dostává od šefa z***ano. Střih, Jesse je v karate gymu a buší dalšího týpka. Střih, učitelka 5 minut mele o právech na online hodině. Najednou prostě do té místnosti, do toho jeho kabinetu vleze ta mamka, říká, že jaká učitelka učí o vánočním dni? A ta učitelka je docela takhle rozesmátá, ukáže ten notebook na tu mamku, kde probíhá ta online výuka a říká jí, koukni, to jsou moji studenti z ostrova u Indie. Víš, takový ten ostrov, kde střílí turisty šípama a tak, jo, tak to jsou tihleti domorodci a já je teď učím právo. A ta učitelka ukazuje ten notebook a na tom notebooku hraje tenhle ten divnej stock footage nějakých domorodců, kdo ví kde, protože je to celý blurry a celý to nedává smysl. Ten film se mi snaží říct, že ta učitelka o vánočním dni učí domorodce z ostrova u Indie práva. To je úplně novej level h***n. Ona tam prostě pět minut jsou v tom filmu záběry na její držku, jak mluví do notebooku a vysvětluje věci, které nejsou s tím příběhem nějak spojený, protože to jsou random věci. Ona 5 minut mluví do toho notebooku, abychom potom zjistili, že to říká nějakému stock footage domorodcu na ostrově u Indie. Tenhle film je noční můra. Tenhle film je nástroj satana, určený k tomu, ať každý, kdo si ho pustí, tak ať se nudou prostě ukončí. Učitelka se tady dotkne mamky, dostane další vizi, jo, v té vizi prostě vidí Boba, jak žije, jo, a říká, hej, Bob žije, normálně, najdem ho, Bob žije, někde tady běhá. No, ale učitelce najednou z té vize začne být jako blbě, protože viděla zase klauny se zbraněma, nebo nevím, a řekne hned, potřebuju alkohol, potřebuju chlastat. A najednou střih jsou na baru, jo, kecaj, prostě bla, a najednou takhle učitelka se otočí a vidí někoho vzadu. Přijde k tomu muži a říká, co tady děláš? Jo, ta učitelka zjistí, že na tom baru, hned jako vedle nich, je její bývalý snoubenec, o kterým si 20 let myslela, že je mrtvej. Ona si 20 let myslela o svém snoubenci, že je mrtvej, protože jednoho dne měla vizi, ve kterým ten snoubenec zemřel, a tak se na to asi vykašlala. Ona měla prostě jeden den vizi, že její snoubenec zemřel, a tak si řekla, můj snoubenec je mrtvej. A najednou toho snoubence potkala na baru, ve stejném baru, v malém městě, kde se asi zná jako všichni, a ona 20 let nějakým haluzem se míjela se svým manželem bývalým a najednou tam prostě stojí před ním a říká, už je to 20 let, co jsme se neviděli a ty žiješ? Jo, žiju. A teď mě omluv, jsou Vánoce, jdeme za dětma a vstanu a odejdu do p***i. Jo, učitelka má z toho totální breakdown, jo. Mamka jí říká, hej, však to je v pohodě, ne? Tvůj bývalý snoubenec žije, to je dobře, že není mrtvý. No jo, ale jestli se moje věštba pletla v tom, že zemřel, tak se moje věštba pletla i v tom, že žije Bob. Bob je mrtvej, omlouvám se. Najednou to začnou v obě brečet, jo, ta mamka říká ty učitelce. Ale to je v pořádku, mě to nevadí, i tak ti chci hrozně moc poděkovat za všechno, co jsi mi udělala, děkuju. Mamka tak nějak v srdci přijme to, že Bob je mrtvej, že už se nevrátí, jo, tak nějak se přes to jako přenese už. A říká, že děkuje ty učitelce, protože díky ní se dokázala přenést přes smrt toho manžela. A střih, je vánoční ráno. U vánočního stolu sedí mamka, ta šílená učitelka, protože prostě já nevím, jakým způsobem ona dokázala hacknout celou jejich rodinu, že už ji berou jako rodinu a že už s ní má i vánoční snídani, nebo já nevím, jak to nazývají v Americe. Dále jsou u stolu asi rodiče té mamky, jo, dědeček s babičkou Jesseho.
Najednou tam přijde Jesse a pantonimo ukazuje, že je připraven na poslední zkoušku. No a potom se tam všichni tak nějak jako 3 minuty hádají, že kdo bude držet Jessemu tu jako desku, kterou on má jako rozbít, a že když ji rozbije jednou ránou, tak získá černý pásek, tak oni se tam jako tak jako 3 minutky hádají. Nakonec to samozřejmě drží Jesseho mamka, jo, a takhle to drží a ptá se Jesseho. Když tohle teď rozbiješ jednou ranou, získáš černý pásek, že ano? A Jesse to takhle odkývá, že jo, že pokud to rozbiju, získám černý pás v karate. Protože takhle to asi funguje. Mamka to drží, Jesse prostě se připravuje, natahuje ruku a ve slow motionu prorazí tu desku. Wow, on to dokázal. On získal černý pás v karate. Ale guys, teď přichází ten největší celého filmu. V moment, co Jesse prorazí tu desku tím loktem, v moment, úplně v tu samou sekundu, co to Jesse rozbije, tak v tu samou setinu, najednou, za ním u dveří, se objeví jejich táta. A vleze dovnitř a řekne, jsem doma! Jsem doma! A všichni se začnou objímat. Máma řekne, to je vánoční zázrak. A film skončí. Tam nebylo nic vysvětlený. Kde byl ten táta? Kdo byl ten týpek, kdo je tam postří? Tam nebylo vysvětlený vůbec nic. Celý ten film byl úplně o***ně. A na konci to skončí tak, že ten táta se prostě k***a vrátí v moment, co Jesse rozbije nějakou zasranou dřevěnou desku, tak táta najednou projde dveřma a dělá jsem doma, jsem doma. A jak mamka, tak jako dědeček s babičkou najednou on je zpátky, začínají se obejmat. Ne, nikdo neřeší, kde byl, nikdo neřeší, jak to, že je zpátky, jo, jak to, že je v pohodě, co se stalo s tím vrahem, nikdo neřeší vůbec nic, prostě se tam obejmou, mamka řekne, tohle je vánoční zázrak a titulky. Titulky! Karate Christmas Miracle! Hodinu a půl koukáte na tu největší sračku v dějinách lidstva, aby to skončilo jako ještě větší sračka! Celý ten film je tak špatný, že si myslíte, že už jste ready na všechno a pak přijde ten nejvíc random absurdní konec, který nevysvětlí nic! Billy Owens měl aspoň příběh, i když ten příběh byl broken, i když ten příběh jako často nedával smysl, tak tam aspoň nějaký příběh byl. Ale tady tenhle ten film tvoří z 50% naprosto nesmyslný dialogy mezi učitelkou a tou mamkou a potom dalších 50% jsou noční můry Jesseho, který vůbec nedávají smysl a pak to skončí tak, že se ten táta vrátí domů prostě. Ono to u té poslední scény na tom baru vypadalo, že ten táta se fakt jako nevrátí a že vlastně ten ending toho filmu bude akceptovat věci, které se nám nelíbí, jo, které jsou bolestivé a naučit se s tím žít, jo. A že prostě čekal jsem, že Jesse získá ten černý pásek, ale táta tam nepřijde, protože táta byl ten černý pásek, jakoby chápete to, že když ten táta měl ten černý pásek a teď Jesse má ten černý pásek, tak jakoby pokračuje v tom odkazu, který dělal jeho táta. Jo, a Jesse se naučí akceptovat to, že jeho táta tady není, něco takovýho, nějak jsem čekal, že se tam stane. A ne, že tam ten táta a projde dveřma v moment, co Jesse rozbije rukou tu dřevěnou desku. Píči, a nikdo nic nevysvětlí. Není tam potitulkovka, která by řekla, hej, byl jsem unesený a povedlo se mi na halus, ty vole, teďka utíct a prostě úplnou náhodou jsem došel domů přesně v ten moment, co to Jesse, já nevím, kámo, já se chci reálně ukončit po tomhle filmu. A nejhorší je, že já vám nedokážu ani z poloviny přiblížit, jak špatný ty dialogy tam byly, jak to bylo celý zbytečný. Všechny ty sety, všechny interiéry vypadaly, že jsou točený na naprosto stejném místě. Kamera je úplně špatná, nastříhaný je to úplně špatně, používají se tam absolutně nesmyslný TV statik, prostě přechody a dalších 428 tisíc milionů jiných stupidních přechodů. Vážně, tohle to je nejhorší film, který jsem kdy viděl a bezesporu nejhorší vánoční film všech dob. Budete tohle ten film zařazovat do vašeho vánočního playlistu filmu? Protože pokud jo, tak můžete, je to na YouTube, normálně za free, celý, můžete si to pustit, ale věřte mi, že to nezvládnete, nedáte dílek 20 minut, na to se nedá koukat dobrovolně.